máme za sebou základní skupinu, jak to hodnotíš? Každým zápasem jsme se zlepšovali a já myslím, že po tom posledním zápase s Amerikou už jsme, myslím, připraveni dostatečně na vyřazovací boj. Právě v tom zápase s Amerikou Češi poprvé prohrávali, tak co jste si říkali v té situaci? Tak je to, byla to situace, kdy kluci, jako, kterou ještě neznali, tak hlavně uklidňovali a jako bylo vidět, že prostě kluci si věří a prostě tam nebyla pochyb, jako, že bychom měli dostávat další góly. A to bylo jenom u nás, jak k tomu přistoupíme a jestli budeme chtít vyhrát. A ten duch tam zůstal z rána, takže zaplať pánu za to. Ve skupině jste získali plný počet bodů, ale přesto vidíš ještě nějaké nedostatky třeba v té hře týmu? Tak samozřejmě jsou to mladí kluci, takže nějaký hluchý místa tam jsou, ale to se tady nevyvaruje jako nikdo z těch chyb, takže já myslím, že to jako je fajn, když to takhle bude pokračovat, tak by to nemělo být jako špatný. Ve dvou dnech jste měli 4 zápasy, tak jak to kluci zvládali fyzicky? Tak to musí zvládat, tady to prostě, tohle se nehraje na 60 minut jako normální hokej, sice teda podmínky takový náročný, ale to jsou všechno hokejisti dobře trénovaný, takže si myslím, že jako v klidu. Měli jsme tady na to 3 dny si tady na to zvyknout, na to prostředí, takže myslím, že v pohodě. A ve čtvrtfinále vás čeká Kolumbie, kterou už vy znáte z těch předchozích turnajů, kluci možná tolik ne, tak jaký to bude soupeř? Bude to hodně kousavý soupeř, jako byl ten Tajván a já říkám, že to jsou takový vojáci a ty dokavať budou moc, tak prostě tam budou lézt po 4 klidně.